Výhody skříněk na míru od skříňka.cz. Jednoduchá a rychlá montáž. Kování a zásuvky Blum. Doručení do 21 pracovních dnů. Zadní stěna z 18 mm dřevotřísky. 5letá záruka. ABS hrany po obvodu. Po rozbalení zásilky roztřídíme jednotlivé díly a přehledně je rozložíme podle návodu ve videu. K montáži si připravíme spojovací materiál. Vlevo vidíme excentr a vpravo jeho protikus, takzvané táhlo excentru. Jednotlivé díly jsou označeny etiketou, jejíž názvy odpovídají názvům dílců v tomto videonávodu. Na obrázku je etiketa označeného dílce dno. Označení dílce na etiketě se nachází v levém horním rohu a je v tomto videu zvýrazněno červenou barvou. Označení modulu, ke kterému dílec patří, je rovněž v levém horním rohu a v tomto videonávodu je označeno číslem 1. Stejným způsobem budou označeny všechny ostatní díly. Do dílců ručně zasuneme excentry o průměru 15 mm. Dáváme pozor, aby vyznačené šipky zůstaly viditelné a nesměřovaly dovnitř desky. Do všech předvrtaných otvorů o průměru 8 mm ručně zasuneme táhla excentru. Poté začneme krok za krokem skládat korpus podle videa. Dno z táhly nasadíme do zadní stěny a křížovým šroubovákem utáhneme všechny excentry. Stejný postup zopakujeme i při montáži horního dílu k zadní stěně. Levý bok skříňky z táhly upevníme do sestavy a opět dotáhneme všechny excentry tohoto spoje. Poté sestavu položíme na zadní stěnu a pokračujeme montáží polic. Všechny dílce označené jako police s excentrem je potřeba upevnit ještě před montáží pravého boku. Při vkládání polic s excentrem musí excentry směřovat dolů ke dnu sestavy. Do vyfrézovaných otvorů pro polohovatelné police vložíme policové podpěrky s názvem Kintai. Polohovatelné police při montáži vkládáme tak, aby podpěrky směřovaly dovnitř sestavy. Polici nepřitlačujeme hned k zadní stěně, ale až ve chvíli, kdy je v úrovni otvorů, do kterých ji chceme zasadit. Tak předejdeme tomu, aby se nasadila nakřivo. Do předvrtaných otvorů ve dně skříňky ručně zasuneme nábytkové nožičky. Závěsy Blum ručně vložíme do předvrtaných otvorů ve dvířkách a přitlačením misky závěsu je zafixujeme. Stejným způsobem nasadíme podložky závěsů do otvorů v pravém i levém boku. Šipka na podložce vždy směřuje k hraně. Dvířka připevníme k podložkám NK závěsu zatlačením a tím závěs pevně zafixujeme. Tím je sestava hotová. V dalším videu si ukážeme, jak správně vycentrovat dvířka.